Dobrý. Nezvané. Že tady mám sestru. Že tady mám kamaráda. Učitelky. A třeba tyhle obrázky. Tady tyhle obrázky. Jak to je ticho. Chtěl bych, aby tam byla nějaká muzika, ale tak to totiž není. A líbí se mi, jak se učíme. Ale ještě mně se tu líbí, že tady jsou hezké rastlinky a hezké je to tady. Mně se líbí všechno. Mně se to taky líbí všechno. Můj tělocvik. Taky tělocvik, protože můžeme běhat. Matika. Tělocvik. To se taky se může běhat. Když se hraje se tam hry. Když se učíme matematiku, mně se líbí, když malujeme a manželka nás volá, aby jsme něco malovali jsme sluníčko a takové podzimové, jako že jsme tam namalovali listí a no třeba oranžovou barvu, žlutou, fialovou, možná a třeba i červenou. Chodím do tělocviku, hraju na fotbal a hraju sport. Na angličtinu. Já na tělesnou výchovu. Já na kreslení. No je hodná. Mně se na ní líbí, že je hodná. Mě taky. Mně se